Čau čau, já tě vítám u dalšího dílu Feudu Eloy a momentálně se nacházíme v nové oblasti, do které jsme se dostali minulý díl, po kterým jsme tuším zabili bose. Našli jsme novýho obchodníka, který má nový itemy a taky jsme našli mapu k této oblasti, no a dneska bych teda chtěl pokračovat dál. Ale popravdě úplně nevím, kudy mám jít, jo. Hele, co tady máme, prašule, ty se hodí. Tak se jdem podívat tady. Tady je výtah nahoru. Tady jsme ještě nebyli, asi to vypadá. Tamhle je nějaká bedna. Tam by mohlo být něco zajímavého. Kudma se tam dostanem? Tak, tady to je zavřený, ale co tudy? Tudy by to teoreticky šlo. Tak, musíme se to promlátit dolů. A co pak tady máme? Hele, nový čip, co to je? Elektromagnetický impuls, takže jsme se naučili elektromagnetický impuls, jo. Jen se ještě podívám tady, jo. Počkat. Tady se nám takhle do našeho obvodu zapojou ty čipy. Aha, takže tak. Jak se dělá elektromagnetický impuls? To nejde zkombinovat. Y. Takže tím, jak se blokuje, že jo. To je divný. Jak se to dělá? Nevím, teď mi to nejde jako, ale ten elektromagnetický impuls budu předpokládám potřebovat na otevření těchto dveří. Jo, tak tím jsem vyhodil granát, to jsem nechtěl, že jo. Blokace. Tak, ne. Ty brdio, já fakt nevím. Už jsem na to přišel. Rozumím. Jasný. Takhle. Dobrý. Tak teď tady máme něco nabrat. Jasně, že jsme se nepřehřívali. Poberem to. Tak. Tímhle se dají otevírat tyhle ty dveře. Rozumím tomu. A to je dobrý. A ten elektromagnetický impuls, ten i ten jenom stunuje, nebo? Proč je tady takový flašek na to? Na to přehřívání. Jo, blbá klávesa, dobrý. Ale další bedna a nějaká hlava. Ukáž. Ale inventář a jdeme na to kouknout, cože nám to vůbec padlo. Teplota, přehřívání, poškození. Jo, tu berem, ta je lepší než máme. A jdem se pojat dál, co tady je. Ale to můžeme promlátit. A když se pojďme na mapu, a kam jsme se dostali vůbec? Tak tady už jsme museli být v téhle místnosti, si myslím. Jo, tady už jsme byli, tady se vracíme zpátky, takže jdeme ještě na druhou stranu. A tady za ten výtah bych se chtěl... Jo, tak nic. Jo, je tady něco, podívej se na to. Já jsem věděl, že tady byl nějaký secret. Tak, kam nás to dost... Tyjo, tak tady se začínám dost ztrácet v téhle oblasti, ale myslím si, že tady jsme ještě nebyli. Si jdem dolů. Tak nějak jsem propadl dolů místo, abych sjel, ale tak stane se. A je tady nějak hodně healů, což mě překvapuje. Takže to nás... brzdi, kamaráde. Aha, tak jo, tak on mě může hitnout. Mám mu tady pár granátů. Tak, umři. Já ho netrefím. Dobrý. Ještě už, teď už musí někdy padnout. Yes, je po něm. Tak, je tady něco jako safe nebo taková věc? Není. Výtah si můžeme zavolat, třeba budeme potřebovat. No a jsem zvědavej, kam nás to tady teda vezme. Mina, OK. Na tu bacha. Či ho zničím, ať se na něm leto. Nenabodnu, spadnu dolů prostě úplně. Nevadí. Jo, co tady? Tak, takhle by to šlo. Já jsem... Jo. Tak to se úplně nepovedlo podle plánu, že jo? No počkej, ale já nemám granáty na to, abych to tady zničil.
asi mám problém. Ukaž inventář. Já fakt nemám granáty, já je tady vyházel. No ne, ne. To jsem jako měl vědět, že tady budu potřebovat granáty, jo. Mhm. Co teď? Jak jsme daleko od obchodníka? No ne moc, tak tam dojdem. Takže, dobrý den. A co nám prodáš tentokrát? My potřebujeme granáty. Takže tady pár koupím. Když už jsem tady, tak tady koupím i pár healů. Tak, za 4000. A co teda nám tady můžeš ještě prodat? Něco zajímavého. Meč, kapacita oleje, rychlost přehřívání. Kdybychom si koupili nový meč. Máme nový meč. Tak, dobrý, máme lepší meč. A jdem zpátky rychle. Tak, jo, bacha na tohodle, tu dva nemusím mít. No a kurma, já jsem sem přišel, tady jsem šel přes save, že jo? Tudy. Tady, tady, jo, už tak nějak tuším. Myslím si, že tam za chvilku budem. Teď si jenom nejsem jistý s těma dveřma. Asi ne, asi jít sem, že jo? Tady se jdem dolů a měli bychom tam vejít. Jo. A jestli tam bude jen ta bedna s těma prachama. Když tady je zas tenhle. Tak, takhle ne. Takhle taky ne. OK, my jsme skoro mrtví. Tak, kolik ještě dám? Ještě hodně, co? Dobrý, ten meč je celkem znát. Paráda. Tady zabijem tohodle. Tam nedohodím, kurňa. Kam až on to? Takže když budu stát tady, jak by to mělo být v pohodě. Jo. Když tady jsou fakt jen ty prachy. Nevadí. Takže kam dál? Tady je to teda celý vybraný. U toho obchodníka se můžeme dát doprava, takže bychom mohli jít asi za ním teoreticky. Tady by někde měli bychom se moc někam dostat, ale jo, výtah potřebujeme. Tak, jedem nahoru a tady odtaď jsme ale přišli, mám ten pocit, že jo? Aha. Už nejde dolů, dobrý. Tak, já jsem nedělal, ne, on nám vypadne meč prostě. Doufám, že je aspoň horší, když jsem se teďkom koupil novej. Který mi padl? Poškození kapacita oleje, padl nám stejný meč. Tenhle vypadá ale líp, takže si ho vezmeme. No nevadí, no, stane se. Co je tohle? Co když na to hodíme bombu? Na to jsem řekl. Tak nic, jasný. A ten elektrom impuls taky nic. A je. Jo, skákání. Dobrý. Ty, já jsem skoro mrtvej. Wow, tak to bylo těsný. Tak, ještě se healneme, jenom kouknu, kolik těch healů máme. 7 starých healů a 19 těch plechovek by se měli mít. Nevím, proč mi to ukazuje 3 plechovky. Zajímavé. Nějaký buk. Tak, včeláka. Dobrý, tady se nikam nedostanu, že jo, tam byly ty ostny. Co zde? A je, truhla. A máme čip ke dveřím. Super. Otázkou je, kde jsou ty dveře. Tady se dostaneme nahoru po těch trampolínách, že jo, to mi je jasný. Aha, tady je nějaká páka, která mi to otevře nejspíš. Jo. Sakra. Jsme tam, a kde jsou ty dveře? Tak, koukneme ten čip, co to je za čip vůbec? No. Trojúhelník celý podtržený a kolečko tam, jo. Kde pak to máme? Kurně, jak se dá pohybovat po mapě? Ten je až tamhle v té další oblasti. V té prostřední. Dobrý, tak já tam jdu.
Tak asi až tam dojdu a tam chvilku půjdu, tak se ti ozvu. Tak, došel jsem tady k těm dveřím. A máme teda kartu a můžeme jít dál, tak super. Kam nás to hodí? Jo, to nám tady otevřelo nějakou novou část. Aha, hned tady je nová osa. Tak, umři. Jo, to je v pohodě. Další osa. Jau, tohle už bolelo. Tak, tady se nic nikam jít nedá, jasný. Kurňa, hlavně se nepřehřát. Jau, jak to? Co pak tady je za... Tady jsem jako... Yeah, tady je truhel. Jasný, vrtulník. Ne, to jsem nechtěl. Co to je za spawn? Tam byl nějaký spawnovač něčeho, ale nevím čeho. Ježíš, zase jsem tam vlesl omylem. Au. Tak jo, tak mě zabili. Tak takhle se to nepovede. Tak ještě jednou. Vzal jsem si teda cestou tady safe, abych nemusel chodit takovou dálku, když tak. Takže máme tady hned tu dveří safe naštěstí. No a tohle se mi teda úplně nepovedlo. Jo, že tady jsou zase ty vosy otravný. Tak ještě jedna, že jo. Jsem si myslel, že jsi nějaká rozbitá. Že jsi po mně hned nešla. Já, sakra. Kam jsem se to dostal? Aha, podívejme se. No, jsem se úplně asi nechtěl, koukám. Dobrý, healnem to. Našli jsme minimálně nějaký divný secret. Běž si po svých. Tak, to jsme celkem rozsekali. Tohle jsme nadamageovali minimálně. A zase tam vylezem. Vidíme dolů bombu. A jdem na věc. Tak, zničili jsme to. Co tady máme? Goldíky, ty se hodí. To je dobrý a doufám, že tady zatím nic není, že jo? Tak tenhle zničit nejde. Já myslím, že tam nic nebude, že tam byl jenom nastražený. A když na to tak koukám, my máme nový level. Takže jo, co si dáme? Zvýšit kapacitu oleje, jasný. Jedem to na tanka. Jedem to na tanka, to my chcem. No, obešli jsme to tak, že nemusíme už skákat přes ty jámy teda. Jestli to teda k něčemu bude, nevím. Pojď sem, no. Kurňa, pojď za mnou víc tady. Ježiši Maria, jak to vždycky vleze do těch dveří, já nechci, aby tam lezlo. Jenže vyskočím nahoru a chci dát útok nahoru. Dobrý, no. To byla jedna celkem dobře. Proč to vždycky leze do těch dveří? Dobře, jdeme sem, už mě to tady nebaví. Tenhle vypadá naštvaně. Už tady nevím, jak vás teda zabiju, ale... Každopádně jsme si otevřeli dveře někam jinam. Oni jsem tam nemusel nějak zabíjet. Jo, tady se nám spustil žebřík a tady to vypadá... Jo, teleport, dobrý, tak jo. Berem, teleport se hodí. Omylem jsem zase vyhodil bombu, OK. A počkat, ale kde jsme teda? To už máme otevřený tenhle teleport? Jo, to jsme se dostali sem, aha. Tak jo, tak to jsme si moc nepomohli. Tak tohle můžeme aspoň ze spoda pěkně zničit. Jako, to je super. Já skočím na bombu, vážně. To je jeden. Pojď sem. Mí padnou na dvě rany, ale jen ty dvě rany jim dát. Jo. Tady jsem viděl nahoře healy, jdem si pro ně. Tak, poberem všechno, co se dá. Dál už jít nejde. A je se dá někam evidentně doskákat. Super, nějaká další cesta. A trampolínu si můžeme zničit teda. A kam jsme se dostali tentokrát?
Jo, tak jsme taky byli, ale otevřeli jsme se teda další cestu, no, dobrý. Sice ta cesta jako úplně nebyla potřeba, ale teďka úplně nevím, kud mám jít. Ježišimaria. A tady jsou nějaký dveře, o kterých jsem nevěděl. Kam nás tohle vezme, kde jsme? Něco nového. Ale stejně to není žádná jako úplně nová místnost. Něco tady jako, něco mi uniká. Něco mi jako hodně uniká, si myslím. Jau. No tak teď jsem mrtvej. Žiju. Nevím na jak dlouho, ale žiju. Healem. Tak, tady něco chodí, jasný, to zničíme. Máme goldy. Když tohle bloudění, já fakt nevím, kam mám jít. A vůbec nevím, jestli jsem tady teda byl nebo nebyl. Ukaž. Dobrý, tak jsme otevřeli další dveře někam. Ještě jsem tady taky nebyl. Ale jsem zase jako na stejném místě, kde jsme byli, že jo? Přišli jsme spodem. No tak to mi řekni, kam já mám jít. Tak tady to je všecko snad. A tak co mi tahle karta otevřela? To byla karta teda úplně k ničemu. Tady v této místnosti v pravém horním rohu. Ten nemáme prozkoumaný. Ale... Jo, v té staré oblasti jsou ještě místa, kde jsme nebyli. To ano. Ale furt jako... Jsem toho rádo zmatenej. Nic, tak já nevím. OK, jdem do místnosti s teleportem, portnem se zpátky. A jdem hledat teda do té staré oblasti, jako nevím, co nám to teda otevřelo úplně. Nějak jsem to jako nepochopil. Každopádně tady by měla být možnost jít někam dál ještě. Ale nevím kde. Hele, zavoláme si výtah. Furt jsem z toho takovej zmatenej. Nevím, nevadí. Jedeme někam dál, uvidíme, někam se dostaneme. No, co tady? Jo, tady to je na kartu. Tak ještě o trošku níž. Ještě o trošku níž se dostat, nejde to. Je. Yeah. Podívej se na to, přece jenom něco jsme našli. Co tohle to je? Jau, proč mě vždycky trefí? Hele, hýlnu to. Každopádně máme novou oblast. A ještě tak nad tím přemýšlím, nemáme safe. Jdem si pro safe. Tady myslím, že je hned dole. Ne. Tak není, to jsem si zase naběh. Ježiš, to jsem si zase naběh. A jak se tam mám jako dostat nahoru? OK. Safe, dobrý. Aspoň, že to... Ale jak se mám dostat zpátky nahoru? Dobrý, sem to nedoletí. Když si tohle zabiju. Tak se zabiju tohle v klidu. Je tady mě něco vyjede nahoru, tamhle nějaký spínač, já už to chápu. Jež si posvej. Tak, jasný, tohle to vyjede nahoru. Teď to po mně bude furt střílet prostě. Ne, teď... Blbý skákání. Jsem z toho tady zoufalej v té hře úplně. Tak, dobrý, jsme tam. Ještě to do healu, tady jsou ty vosy. Skočíme sem, sem. A nebo aky sem rovnou. To je jedna, ještě by tady teda někdo nikde měli být další. Ona mi dá
dělat dva hity, to si děláš srandu. Tamhle to neotevřu. Co tady, nejde s tím něco udělat? No, tady máme toho velkýho šéfa pod náma. Tak, dohýlujem to. Rozbijem tady spawnovač na vosy. A nebo taky nerozbijem. Kurňa, ale ten dostal dobře naloženo. Tomu už nemůže moc bejt. Umři. A tak já jsem tu truhlu vybral, já ho nepotřebuji ničit. Tak, tady je nějaký šéf. Oh. Sorry, šéfe. Další čip. No, přece jenom. Jako neférově tě zabiju, no. Bude z tebe hodně expu a goldu totiž. Boom. No, tam si klidně mlaď. Tak, je po něm. No, cože jsme to dostali za čip? Je. Yeah. Já už se pomalu blížím k těm dveřím. Hodíme tam kartu. Yes. A máme další oblast, nebo další část minimálně. Ukáž, co se nám domčelo. Další místnost nějaká, úplně zbytečná, předpokládám. Ne, to jsem nechtěl, aby se stalo. Tak. Jau, já doufám, že už to zaleze. Rychle, rychle, rychle. Je, tady na mě čekají fešáci. Je rovnou zničím. Ale vosy, dobrý, tady nám něco přijede. Tady máme nějakou trubku, v který něco přijede určitě. Kladicí kapalina, jako moc ji nepoužívám, ale beru. Kolik jí máme vůbec tý velký? 12. Máme tam tu těch, co máme hodně. No poleď. Tak, pěkně si tě budem držet od těla. Další. V pohodě. Jo, tady jsou nějaký, jo, ten má dobrou kadenci. Mám takovou chuť tam se podívat, skočit a podívat. Yes, já jsem věděl, že tady něco bude. Tak, co jsme dostali? Zbroj a rychlost chlazení. A to má dvě zbroje, jako oni budou lepší asi, no. Berem je, no, ale nemáme takový damage v tuhle chvíli. Tak, otevřela se nám další část, tak kde jsme, ukáž. Jo, tam to povede někam nahoru, koukám. Takže tady další spawnovač. Tak, musíme takticky, nesmíme bez hlavy mlátit. Jsme se nepřehřáli. Tak, je potom. A já furt mě v hlavě vrtají ty boty a já si vyměním, já chci damage. Jo, tak vlastně já jsem, jo, dobrý, tak jo. Tak mám správný. Ale další healy, to je podezřelý. A je teda fakt, že už nějakou chvilku asi ty healy nebyly zase na druhou stranu. Kurňa, zase spadnu prostě. A zase. Tam nejde vyskočit, jasný. Musíme tady odtať. Tak ještě jednou. Teď to přeskočím, yes. Ach jo, tak tohle bude něco pro mě. No, jsme tam. Uf. Co mi to dalo? Takže kde jsme? Jo, to je ta. Tam na mě míří kanon. A jich tady víc, koukám. Ne, zastřízená střela. Nedá se zničit. Nedá se ta střela zničit? Zkusíme. Nedá. Tak, umři, tady je další. Zatko jsem nečekal, že tenhle mě hitne teda. Hele, healy a safe. Takže vezmeme healy. Tady bude něco podezřelýho, si myslím, že tady safe. Tady mám cesta vede nahoru. Jo. Tady bude něco divného. Můžeme se dát doleva. A nebo to prozkoumat tady. Takže to prozkoumáme prvně tady. Moc granátů. Teď už je nebudu bez hlavy házet. Mně bylo totiž na něco potřeba určitě zas. Tak kam jsme se dostali? Ne, přejzívám. O, co to je? Něco, co mi asi nedělá úplně dobře.
A dá se to zblokovat. Ale to je nějaký nový mob. Červenýho jsme ještě neviděli, ne? Si myslím. A, nic moc. Tady zabijem osu. Co nás tady čeká? To by mě zajímalo teda. Jau, tak to ne. Já tam nevyskočím. Já to přeskočím. Ach jo, já sem skokám, ty brďo. Ne, ne. Jo, jsem tam, dobrý. Tak, kam jsme se dostali? Něco jezdícího tady? Úplně někde další oblast. Aha. V tom případě... Já ti nevím, jestli jsem se ještě nechtěl teda podívat zpátky do toho... předchozího místa. Pojď sem. Kam jdeš? Já ho nehytnu, jako jo. Dobrý. Jestli jsem se nechtěl podívat tam, jak jsme se rozhodovali, jestli půjdem doleva nebo nahoru toho saveu. No, uvidíme, když tady umřem, tak se tam půjdem podívat. Tady se nikam jít nedá, jasný, tady to... Ono mi to odjede. Pojeď. Co tady bude? Jo, ale nějaký nový vrtulník. A je. Bude určitě střílet zřízený rakety, nebo něco takovýho. Jsem se takhle kola, jsem skočil blbě. Proč tam nejde skočit? What? Ne. Musele. Jo, takhle. Už to asi chápu. Ne, nechápu. Proč tam nejde skočit? Možná ze zhora tam budu muset skočit. Musíme možná skočit na tohle. OK. Ty brďo, tak tohle je zase něco pro mě. Ne, on mi dá hit, jo. Drží víc, koukám, tenhle vrtulník. Ty jo, už dostal 3 hity. Pojď sem, pojď níž. Ty já ho netrefím. Nevadí, tady už tam si pro mě zase dojde. To prostě nejde vyskočit nahoru, já nevím, co si děláš srandu. Umři. Tak, mám klid, mám čas na skákání. Yes, jsme tam. Goldy. A kolik to, dobrý nářez. Dobře jsem si naplnil měšec teď. Ne. Ty vado. Tak, tady jsou dveře, jdem tam. Jo, ale už se nedostanu z... Může nám být zase ten vrtulník. Bych se chtěl dostat ještě tam nahoru. Jo, tady jsou dva vrtulníci dokonce. Tak to jo, tak to nic. Si necháme na jindy. Cože? Ne. Tak, díl. Oni podváděj. Jak skáče, ne? Ty brdě, další skákání. Jo, aby toho nebylo málo, tak kanon do toho. OK. Lezem. Hele, našli jsme další na kartu, ale nemáme kartu. Dobře, to healnu radši. A i zabijem toho vrtulníka blbýho. Tak. Kam nás to vezme, tohle? Hele, nějaký dveře. Kde jsme? Jo, my hledáme mapu zase, rozumím tomu. A to, že hledáme... save, dobrý, save se hodí. To je jakový hadic, tyjo, co to je za území. No tak ukaž. Přiváme si výtah a tamhle bychom... Jako tu truhlu bych rád, ale jak se pro ní dostanu? Pro ní mám šanci se zatím dostat. Než teda teď teda uteču, já vlastně nemám mapu.
Tak bych se rád podíval tady vlevo víc. Tady jsou nějaký, tady nějaký žebřík. Tady u něj vrtulník, dobře. Ježiši Maria, nesnáším otravný vrt. On mi dá ještě hit. Tak, kam jsme se dostali? Dobrý. Tohle vyškolíme. Něco letí. Jo, tu je nějaká nová vosa. A, nic moc. Čekal jsem od ní víc. A tři hity padla. Jo, tady se někam dalo... jo, tamhle je kanon. Tady se někam dá dostat, aha. Tam by ta mapka mohla klidně bejt, bych řekl. Jsme tam, dobrý. Tak co? Mapa ne, ale nový brnění. To se taky hodí. Kapacita oleje. Berem, je lepší. Dobrý, dobrý. A kam jsme se dostali? Tady tenhle ten, co furt skáče. Vrtulník, no tak jo. Jau. Jsem nechtěl. Tak, vrtulník mrtvej. Ještě zabijem tohle. Něco mi říká, že by tady někde mohla být mapa, prostě. No map, tyjo, my najdeme všechno, jen ne tu mapu. Poškození kapacita oleje. Poškození. Rychlost chlazení, já chci poškození kapacita oleje. Což mám teďko, tak dobrý. Tak to je tady nahoře asi všechno. My to zase prozkoumáme celou oblast dřív, než budeme mít na ní tou mapu a pak až ji najdeme, tak se nám to jenom zobrazí všechno. No a já si tak říkám, že už asi vlastně natáčím relativně dlouho. Já doufám, že se ti dnešní video líbilo. Úplně jsem zapomněl na čas, jak jsem se do té hry zase zažral, takže to zkusím nějak sestříhat, aby to bylo koukatelný. A takže pokud se ti dnešní video líbilo, tak určitě dávej like a já doufám, že se spolu brzo uvidíme u dalšího videa. Zatím se měj a čau čau.